Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. 6. 32. 8. 33. 23. 3. A číslo 9. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 5. V Eurošanci losujeme následujících 5 čísel. 9, 0, 4, 4 a 0. Všem výhercům gratulujeme.